Zataras! Narazili na překážku, která byla důvodem pro zastavení a veliký obrany, protože ten prostor vyhodnotili jako nebezpečný. Jsme zde dneska viděli, nacházíme se v Ostravě, kde jsem viděla cvičení záloh právě v Moravskoslezském kraji, tak za mě musím sdělit maximální podpora. Já si vážím každého, kdo vstoupil do aktivních záloh, ať je to žena, muž, a ať má jakékoliv důvody. Všechny důvody, které jsem zde slyšela, se týkají vlastenectví, což mě maximálně potěšilo. Náš plán je do několika let zhruba na 5000, nicméně já chci být mnohem ambicioznější, protože také je třeba si uvědomit, v jaké situaci se nachází celý svět, v jaké situaci se nachází Evropa, a velmi ráda bych v podstatě motivovala občany České republiky, aby vstoupili do aktivních záloh. Nicméně s číslem 5000 určitě počítám a já doufám, že se nám to podaří zvýšit. Vzhledem k tomu, že já jsem se byla podívat v Afghánistánu a Iráku, tak musím vlastně i, mě to nutí zhodnotit, co jsem viděla od profesionálních vojáků právě na těchto místech v zahraničních misích, kde samozřejmě jsme na mírových misích, a musím říci, že jsem neviděla rozdíl. Takže z mé strany maximální pochvala, a to, co jsme zde viděli všichni, to je opravdu reálný život například v těchto zemích. To znamená, každý vůz, který projede, se tam musí zkontrolovat. Já jsem velmi ráda, že ta kompletní ukázka, kterou jsme viděli dneska na tomto cvičení na Hradbě 2018 v Ostravě, přesně tímto způsobem jde.